uchopit, že nejkrásnější jen je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klicuj tichý mý, víc po ničem netouží. Slavnostní zahájení 11. litomyšlské lázeňské sezóny se odehrálo v sobotu 30. dubna roku 2022 na prvním nádvoří státního zámku. A naštěstí, říkám si, už dávno neplatí ta Váchalova slova, že bohužel zdejší lázně jsou vyhledávány jen domorodci. Tradiční podnik vznikl původně jako recesistická připomínka textu Josefa Váchala a tak si nese od počátku odkaz na dobu a atmosféru první Československé republiky. Dnes už by se k máchadlu na Mariánské ulici tyto tisíce lidí samozřejmě nevešly. Užívejte si Litomyšl, užívejte si počasí, načerpejme všichni energii, kterou po zimě a v této opravdu jinak nehezké době potřebujeme. Pojďme zapomenout na to, co se děje a pojďme si užívat tu krásnou starobylou Litomyšl. Po slavnostním zahájení za účasti pana hejtmana, pana starosty, pana senátora a mnoha dalších hostů se návštěvníci vydali průvodem od zámku Jiráskovou a Mariánskou ulicí, proměněnou tento den v lázeňskou kolonádu, až k místu hlavní scény Lázní ducha na Toulovcově náměstí. Kde pak máme pana senátora? Ten se nám tady schoval. My jsme nadšení. Samozřejmě je to jakési setkání po letech, doslova po letech. A jsme nadšení z počasí, máme opět nebeskou protekci, jsme nadšení z toho, jak jsou lidé nadšení a že jich je tady tolik a že Litomyšl opět ožila. Litomyšli prostě návštěvníci sluší, to je marná sláva. Takže wow, děkujeme tam nahoru. V loňském roce byla sezona zahájena online, byl to jenom přímý přenos. Jak sledujete ty letošní reakce návštěvníků? Je vidět, že nezapomněli. No vlastně i proto jsme to trošičku loni dělali. Bylo to proto, že to bylo 10. výročí, 10 let od prvních Lázní ducha, ale také jsme se báli, aby na nás lidé nezapomněli. A ten stream, v uvozovkách jenom stream, vidělo už asi 24 tisíc lidí, takže to je taky pořádná nálož a my jsme za to vděční. Dnes je vidět, že na nás nejen Litomyšláci, ale ani návštěvníci našeho města nezapomněli, že myšlenka Lázní ducha baví, táhne, že lidi chtějí trošku možná zapomenout na starosti, aspoň jeden den být někým jiným a užívat si to a mít radost. Účastníci už dávno přijali za svou módní stylizaci do doby 20. a 30. let minulého století a mimo těch, které v průvodu vídáme pravidelně, přibývají každý rok další. My jsme vlastně nechtěli moc novinek. My jsme chtěli navázat na to, co jsme v roce 2019 museli opustit. Ale přece jenom jednu novou scénu máme. Je to scéna u Lidového domu. A dáváme prostor dechovým kapelám, vystupuje tam teď Litomanka, nová litomyšlská mladá dechovka a poté Dolnovanka, je tam soutěž o nejlepší kalíšek a myslíme si, že to bude mít také své publikum. A dnes jsme se přesvědčili o tom, že ty scény musí být na různých místech Litomyšle, už proto, že se na jedno místo prostě ty návštěvníci už nevejdou. Takže mají z čeho vybírat, koruzují lázeňští hosté již od rána. Máme za sebou slavnostní zahájení, čeká nás ještě spousta koncertů, na návrší se učí tanečně swingovat
A tady budou koncerty jeden za druhým až do večera. A u Smetanova domu máme dětskou scénu, aby i ti nejmenší návštěvníci si přišli na své. Za těch uplynulých 11 let zapustili ideály lázní laskavou legrací léčící nejen tělo, ale i ducha návštěvníků, v Litomyšli pevné kořeny. Mohou tedy růst dál. Lázně ducha a celý ten barevný a hlučný kolotoč, jakoby vytržený z doby před 100 lety, totiž oslovují i nejmenší. Tady byla ještě v kočárku, ne? Asi jo. Já jsem z Litomyšle a já s ním jsem taky úplně od dětství a ty doby jsem se. Já jsem taky z Litomyšle a bydlíme tady už taky hodně dlouho. Já jsem taky tady z Litomyšle a my vlastně chodíme do školy Škola Myšl a rozdávali jsme tady s mojí spolužečkou před 2 lety perníčky a tenhle rok jsem to rozdávala s jinou kamarádkou, ale vyděláváme teď na pro Ukrajince peníze. Mně se tady líbí, jak jsou lidi oblečený, protože mají takový styl jako hodně starý a jak tady jsou hodně stánku, to je neuvěřitelné, jak jsou tady hodně těch stánků. Mně se tady hlavně líbí ty všechny trhy a kavárny a taky to je oblečení ostatních. Mně se líbí ty auta. Já mám ráda na tom hodně ten průvod a taky ty stánky, že hodně kupujeme s holkama věci a různý ty kravinky. 88 let má ta mašina. No jestli, já ji vlastním asi 55 let, co jsem získal. Z toho 45 let visela na půdě. K výrazné historizující stylizaci lázní ducha v Litomyšli už neodmyslitelně patří i motocyklový a automobilový veteráni. Dokonce je zde každoročně vyhlašována i soutěž krásy a vítězní plechoví krasavci dostávají poháry. Přebírat je ovšem musí samozřejmě jejich starostliví majitelé. Na co vůbec ještě se mohou návštěvníci a pochopitelně i místní lidé těšit? No neoddychnou si, protože hned 21. května nás čekají gastronomické slavnosti Magdaleny Dobromily Rettigové. To je sobota, v neděli sousedská husička 22. května, oslava 30. narozenin městských lesů na Primátorské hrázi. Potom samozřejmě musíme zmínit Národní festival Smetanova Litomyšl, který bude opět parádní, dlouhý a nabitý hvězdami. Samozřejmě i o prázdninách bude v Litomyšli živo, budeme pořádat Lovcovy prázdninové pátky, budou zase hudební středy u Smetanova domu. Na podzim už připravujeme Archimyšl, Světový den architektury, ale také Litomyšlské dvorky, což je taková krásná protiváha této veliké akce, kdy zveme návštěvníky na malé kapely, na čtení, na výstavy do dvorků Litomyšlských domů. Takže možná i tam, kde naši návštěvníci nikdy nebyli. A pokračujeme v listopadu a i v prosinci, protože pak už máme zase advent, ono to letí strašně rychle. Andělské adventní neděle, už víme, jaký bude program, protože chceme mít v Litomyšli ty největší hvězdy a báli jsme se, aby je někdo nevyfoukl, takže plánujeme nikoli akci od akce, ale napříč. A věříme, že se nám všechno povede tak, jak si přejeme a že se návštěvníkům bude v Litomyšli líbit nejenom na zahájení lázeňské sezóny.